Co se líbí klukům na holkách? Na co se muži dívají jako první u žen? Co dokáže změnit a ovlivnit jejich názor na vás při prvních etapách seznamování? Tak tohle je přesně dnešním tématem, ale už zdržování, jdeme na to. Dnešní body si vezmeme v zestupně, čili vezmeme si to od těch bodů, který mají tu nejmenší prioritu až po ty nejdůležitější. To, proč tomu tak je, se dozvíte, když se dodíváte nakonec tohohle videa, protože na konci si to všechno schrneme a z některých bodů to už bude rovnou i vyplývat. Za prvé, jestli se dokážeš smát jeho extrémně vtipným vtipům, který jsou natolik dokonalý, že ostatní je vůbec nechápou. Ano, v momentě, kdy muž pronese vtip a nikdo jiný si mu nesměje, jenom vy se smějete tomu vtipu a tím samým ho podporujete, tak v ten moment k vám začíná chovat větší a větší sympatie. Protože vy jste ta, která ho v tak těžké chvíli, v tak těžké situaci dokázala podpořit a ukázat mu, že v tom není nikdy sám. Zároveň i ta schopnost se smát je pro muže opravdu důležitá, protože mu ukazujete, že do budoucna, když s vámi půjde do vztahu, tak si s vámi vždycky užije tu radost a bude si s váma užívat to štěstí. Nezapomínejte se smát, vždycky se najděte nějaký důvod k tomu, abyste se aspoň 10x10x50 denně usmáli. Za druhé, vaše duše. O tom, co je prioritou u vaší duše, je opravdu pro muže individuální. A tak zároveň i celkově bych řekl, to slovo duše je pro každého člověka dosti individuální. Ale jsou věci v tomto směru, ve kterých se muži obecně shodují. To, že i v těžký den. Nebo v těžké období se dokáže muž o ženu opřít. A teď nemyslím opřít se jako osloup, ale myslím spíš to, že žena mu dokáže poskytnout to vnitřní útočiště. Nemusíte dlouho přemýšlet nad tím, jakým způsobem mu toto vnitřní útočiště poskytovat. Jde zkrátka o to, že v ten moment, kdy je tu slečna pro svého chlapce, tak v ten moment mu tohle útočiště dává automaticky. A to je právě na ženách pro muže půvabné a to je právě to, co si jim. Líbí. To, že právě ty mu dokážeš darovat ten pocit alfa samce. To, že právě s tebou se on může cítit jako muž. To, že ty s ním máš společné zájmy, což je mimochodem třetí bod. Společné zájmy. Teď pozor, neříkám, abyste měli všechny zájmy společné. Je samozřejmě pro muže velice příjemné, když s vámi má něco společného, má s vámi společné hobby. To znamená, máte společně rády procházky, máte rády společně četbu knih a tak dále a tak dále. Ale samozřejmě, pokud takové zájmy nemáte, tak není na tom nic špatného, protože jak už jsem zmiňoval v několika videích, Jde o to, aby vy jste jako žena byla schopná přinášet něco svýho do vztahu, ať už to jsou nové hobby, nebo nové zážitky, nebo nová energie. Je to taky o tom, že vy jste konec konců sama sebou. Za čtvrté zadek. Ano, konečně jsme u toho, že muži jsou zvířata a chtějí jen a jen jedno. To byla samozřejmě ironie. To, jaká velikost zadku se komu líbí, je samozřejmě u mužů vždycky individuální. Někomu se budou líbit velký zadky, někomu střední, někomu malý a někdo tomu vůbec nedává žádnou váhu. Může nekoukej na váš zadek jen, protože chtějí jednu a tu samou věc. Jde o to, že tohle zase funguje na bázi našich instinktů. Může totiž díky vašemu zadku, ano, skutečně říkám, díky vašemu zadku, dokážou ohodnotit, jak moc jste geneticky silná a nakolik je pro ně vlastně vhodná s vámi být, nakolik vy jste vhodná kandidátka na to, abyste mu dala potomstvo. Čili tohle jsou zase instinkty, které máme v hlavě zakódovaný. Nicméně, samozřejmě díky tomu, jak se vyvíjíme, tak u některých mužů už tyhle instinkty jdou dosti stranou. Ne každý si tím pádem dívá na váš zadek a hodnotí vás na základě toho, jestli jste pro něj vhodná kandidátka na to, abyste mu dala děti. Za páté, obličej. Obličej je věc, které si muž všimne vždycky. Na obličeji uvidí váš dokonalý úsměv, který se směje jeho skvělým vtipům. Uvidí vaše krásné oči a vaše dokonalé rysy. Ale k tomuhle bodu bych jenom rád řekl pár podbodů. Ano, já chápu, že jako žena a jako většina kriticky přemýšlejících lidí. Vždycky si říkáte, že na vašem obličeji je co zdokonalit. A proto saháte po svých zbraních, které máte schované v kabelce. A začnete s úpravami. Já teda nejsem odborník na make-up, ale jako člověk z boku vám můžu říct, nepřehánějte to. Jde o to jenom vytáhnout a potrhnout vaše už i tak dokonalé rysy. Ano, pojďme ukázat, že nám, že nám nejde o to, aby se úplně předělávali lajkem po tohle video, ať vidí, kolik nás je, kolik nás je mužů, který je podporují v tom, aby se kvůli nám úplně nemuseli předělávat. Za šesté to, na co čekají všichni muži, kteří si dívají na tohle video a to, co už ženy od začátku tuší. Ano, jsou to prsa. Tady to je stejně jako se zadkem. Každý muž má jiný vkus na velikost prsou a povětšinou to funguje opravdu na bázi našich instinktů. Ano, první na co se muži uslečen dívají je to, jakým způsobem vypadají. Jde o to, že zkrátka oni nevědí, jaká jste vy uvnitř a v ten moment nemají jiný způsob a jinou možnost, než vás hodnotit podle toho, jak vy zrovna teď vypadáte. Vaše tělo je to, co dokáže, může zaujmout a přilákat k sobě. A pak teprve přichází ta etapa seznamování, kdy on Zjišťuje, jaká jste uvnitř. Teda, ne, to jsem řekl fakt blbě znova. Jaká jste vy, jak to jinak říct? Jednoduše řečeno, teprve potom přichází ta etapa, kdy už se seznamuje s vaším vnitřním světem. Zjišťuje, jaká jste opravdu ve skutečnosti, jaký máte charakter, vlastnosti a jestli tedy s vámi do toho vztahu chce jít nebo ne. Tohle je šest věcí, které se podle mě mužům na ženách líbí. Jsou to věci, které dokážou přilákat jejich pozornost a jsou to věci, na které oni se podívají povětšinou jako první nebo kterých si všímají jako první. Pokud máte zájem o konzultaci, dole vedu v poznámkách najdete jako vždycky kontakty na mě. Nezapomeňte postavit like, aby jsme podpořili ženy v tom, že nejde o to, aby předělávali svůj obličej kvůli nám, ale jde nám o to pouze, aby Potrhli svoje už tak dokonalé rysy. Nezapomeňte kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. Já se těším na vás zase příště, zatím ahoj.